Hanko, Johanko, sluneční zářivá pohanko, koukej, jak tu zlato slunce po břehu běží. Halilalilala, já takhle hleděl do mnoha moří a jezer a potůčků a chytal jsem slíčko. Jak se krásně točí a proplejtá, až nám do těla skočí, jo, přes naše otevřený dětský oči. A z těchhle těch zlatých nitek vláken a jarních chytek, ty přišla si k nám, paridarida. Před mi lety, paridarida. Tak, ať seš krásně slunce upletená.